Vážení, opět vás vítám u segmentu Boomer Gaming s Michalem Suchánkem. Čau, Mišo. Ahoj, dobrý den. My tady dneska máme pro tebe přichystanou hru, která se jmenuje Rayman Origins. Znáš to? Slyšel jsi to? Spoma. Tak já ti to rychle jenom uvedu, jo, do děje. Tohle je hra původně z roku 95 a tato hra má 45 různých jako variant. 45 za ty roky nazbíral. Je to velmi populární taková rodinná zábava, mysleli jsme, že by se to mohlo líbit, víš? Jo. Vypadám asi na míň, než mi ve skutečnosti je, věď, jinak bys mi tohle nenabít. Hele, ono to právě... 650 je les, postromně ty vleze nějakou modrou figurku. Ale nesmíš se nechat zmást tím, že to vypadá infantilně. Tahle ta hra je brutální, vole. Sice to vypadá, že je to jako sranda, běháš tam, skáčíš si, ale ta hra... Je to brutální. Ta hra si s tebou vytře zadek. Jasně. Ale není tam krev, takže to můžeš hrát s dětma. Jako je to taková ta klasická plošinovka, skáčíš a musíme se dostat furt doprava. Furt jdeš doprava. Jo, doprava. Takže... A proč my dva jako? No já nevím, tak chceš si se vzít ženu na to příště nebo? Ne, proč jdeme my dva oba doprava? My jdeme společně jako za nějakým cílem? My jsme přátelé. My jsme přátelé? Přátelé. Aha. Tak co tam je? Já si to chci přečíst aspoň. Směj se, až tě to bude bolet. Tak ty chceš příběh, no tak není problém. Já nechci jako příběh, zajímalo mě to tam, co tam bylo napsaný, ty vole. Já jsem jako uživatel, sleduju ten děj. Potřebuju vědět, o co tam jde, ne jako vy. Teď, že dělá, tam si skáče, ty vole, nějaký... A je úplně jedno, co tam píšou, hlavně, aby si tohle si skákal a dělal kutrmelce, vole. Ale mě nenapadlo, že ty budeš číst text, to je ty, který furt akce. Nějaký člověk to vyvíjel, ty vole, psal to, dělal se s tím, aby nějaký jiný, ty vole, na to úplně s***la toho člověka. A minule, když jsem ti ukazoval démony na Marsu, když jsem ti ukazoval, to se mi vykašlal, vole. A ti ukážu démona na Marsu, ty vole. Tak pojď, chodím do kina, no. A na tohle koukají ty lidi, když tohle takhle doma hraješ, tak koukají na YouTube, jak děláš tohle, jo. Jasný, na mé hraješ, a ty chceme jí znovu přečíst. Normálně koukají na to, jak hraješ a fandí ti. Na to, tohle ty hraješ doma, no, jasný, a tomu za to fandí ti. Normálně za to ty lidi platí, ale jako na fotbal a úplně, jej, skoč, zabij ho! Jako, teď si řekl, že se tady nezabíjí. No ne, tak tady zabíjíš jako, že na někoho skočíš, třeba hrál s Mária, ne? Nehrál jsem Mária, jako se jezdí na motokárách, ne? Nebo co? Ne, to tak skáčeš, tam jsou ty želvy a takovýhle věci. No, želvy. Ty jsi ten paňáček, co nemá ruce, ale má dlaně. Jsi ten Rayman. Tady na ty straničky můžeš skákat, to mě buchu, jo? No, pojď, hopsej. Dělej, proč tam stojíš na tom? Kde je vyskočné? Zlubíš seš ve vodě? No, ty jdeš vrchem, já tady dole spodem, jako liáno, jako Tarzany. Vyskočím si. A když dál prostě, pokračuješ, vidíš různý věci, výbuchy, exploze, voda tam stříká, gejzíry. Ne, na tebe to moc neslí, vík, nestíháš moc věcí najednou prostě. Já vůbec nevím. Čemu to je tohle, co by jí? Tyma tlačí, ty tam můžeme rozbíjet věci, jo? Prostě pej, do p***e. Doprava, pojď. Rozbíj to sklo vpravo. Vpravo máš ty smaragdy, nebo se to rozmatil. Jdi k tomu. Tak. Dobře. A ty kon tady nahoře to rozbíjí ještě. Já tě trošku chci nechat, jako abys byl iniciativní. Mám pocit, že tě to nebaví. Jako furt dám. Tak tebe to nebaví. Ne, určitě mi tohle nebaví. Tohle to bys nehrál, nejsi úplně fanoušek. To je blbý, no, protože tuhle hru teď tady máme a budeme jí všichni dohrát. Minimálně první úroveň bychom asi udělat měli, jo? A co za to, je za to něco nějaký jako... Jo, já tě pak vemu za zákusek třeba, no. Máš rád třeba věnečky indiánky. Tak, a teď on tady. Jmi liter balá do hraju. Počkej, jsi chcíp? Kde seš? Já se umřel. Ty vole, počkej, já chcípnu taky. Tady to je takový... Musíš bouchnout do těch kytek a jít dál, víš. To je mrtvej, no, nejseš tam. Chcípnu, jsi hraju sám. Ale ty tam lítáš. Počkej, já tě ožím. Leď dolů ke mně, pojď dělej, ty jsi ta bublina tamhle, já tě můžu oživit, když ke mně přivítneš, tak já na tebe skočím. Dolů. Já se dělám. No. Jsi zase moc daleko teď. Ty vole, ty tam lítáš jak nule v bandě, pojď nahoru. Tak. A jsi zpátky. Jsi ze mě udělal uměle tým, já to nemám rád, když mě někdo jako do něčeho tlačí, do nějaký skupiny, ty vole, obyvatel, ty vole. Když jsem s tebou v týmu a hodím tady, nebo co hodím, skáču tady při nějaký
ochutný tohle rostliny a ty mě buzere, že mám někam pa. Jsem zapomněl, že ty už vědnou... Tolik her je na světě a já musím zrovna dneska hrát ty vole tady tuhle. Ale mám přichystaný jiný, ale tady to jsem si říkal, že je takový... To jsi říkal ty, jo? Víš, jako... Vybral, ty, jo. No ne, tak protože já ti chci dát trošku komplexní. To jsi si dobrovolně přivez tohle. Já to jsem chtěl průřez. Ty nikdo neřekl, my tě zabijeme, když nepustíš kuléru. Já chtěl, no, jako dali mi pistoli jenom ke spánku, ale já jsem chtěl prostě průřez, abys měl... Já tu dělám průřez, ty vole. Já se ty vole, jako lítat po bublinkách, ty vole, smát se tam nějakým světejm moucha. Hele. A vedle toho, vidíš, že Ferrari, který mě buzeruje za tohle, ty vole. Jsme to dohráli, no, chcípli jsme oba dva, doufám, jsi šťastnej. Nezachráníme pohádku v říši už. No to bych zachraňoval pohádku ve říče. Já nebudu zachraňovat pohádku. Dejte mi nějakou pořádnou hru. Ok, píšu si, pro příště víc krve, pro Suchánka. Ne, jsem neřekl víc krve, já jsem řekl pořádnou hru. Když mě za slovo tě zabiju. To byl dnešní Boomer Gaming.